Honzíkovi bylo 10, když se jeho rodiče rozvedli. Zůstal s matkou. U otce zpočátku trávil každý druhý víkend přesně tak, jak to vyplývalo z rozhodnutí soudu. Jenže vztahy mezi ex-manželi se mezitím výrazně zhoršily a dnes opět stojí před soudem. Honzíkova matka žádá, aby soud změnil dobu, kdy má jít její syn k otci. V pátek odpoledne totiž Honzík navštěvuje kroužek a otci se to nelíbí. Chce syna přesně na minutu podle toho, jak to určil soud. Žabomyší válka o chlapce právě začíná. Dobrý den, posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Zity Hadravové proti odpůrci Marcelu Hadravovi o návrhu na úpravu styku s nezletilým synem Janem Hadravou. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit? Ano, paní soudkyně, na svém návrhu trvám. Od jeho podání se totiž nic nezměnilo. Děkuji, můžete se posadit. Zita je teď se svým životem spokojená. Pracuje jako sekretářka ředitele, je rázná, sebevědomá, má ráda jasná pravidla ve všem, co se děje kolem ní. Jo, ona má ráda pravidla, ale jenom když je ona určí a někdo jiný dodržuje. Pane odpůrce, vy souhlasíte s návrhem? Postavte se. Nesouhlasím. A jakmile mi dáte prostor, tak i vysvětlím proč. Prostor dostanete. Můžete se posadit. Marcel je svobodný umělec. Věnuje se fotografování. Momentálně neprožívá zrovna nejšťastnější období a to se projevuje i na jeho chování. Víte, mě naprosto nezajímá, jak můj ex-manžel žije. Já jsem ho naprosto vymazala ze svého života a kdyby nebylo Honzíka, tak už bychom se v životě neviděli. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste váš návrh na úpravu styku s nezletilým. Děkuji. Vážený soude, nezletilému Janovi je 13 let a má různé aktivity ve škole i mimo ní, což znemožňuje přesně na minuty dodržovat termín odevzdání dítěte otci tak, jak to určil soud, na čemž odpůrce nekompromisně trvá. Z toho důvodu probíhají mezi účastníky jednání hádky, odpůrce znepříjemňuje život mé mandantce i synovi. Navrhovatelka vzhledem k odpůrcovu chování navrhuje, aby soud upravil styk nezletilého s odpůrcem tak, že navrhovatelka odevzdá nezletilého odpůrci v místě bydliště navrhovatelky každou lichou sobotu v 8 hodin a odpůrce je povinen odevzdat navrhovatelce nezletilého nejpozději v neděli do 18 hodin v místě bydliště navrhovatelky. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. A konkretizujte důvody, které vás vedly k podání tohoto návrhu. Paní soudkyně, můj ex-manžel šikanuje mě, šikanuje našeho syna, znepříjemňuje nám život a evidentně mu to dělá radost. Jo. Já se to teda jinak neumím vysvětlit. V čem vidíte největší problém při dosavadním fungování, které nastavil soud právoplatným rozsudkem? Tak největší problém je v tom, že ex-manžel si má syna vyzvedávat v pátek ve 3 hodiny, ale náš syn má letos kroužek, který mu končí až v 17:30 a on to jaksi odmítá akceptovat. V čem je problém? No prostě v tom, že on nám vždycky stepuje ve 3 hodiny u dveří, že? Já odmítám akceptovat tak maximálně to, že ty odmítáš akceptovat rozhodnutí soudu. Já nevím, jako proč tohle máme řešit znovu. Já nerozumím tomu, proč nechceš pochopit, že náš syn se rozhodl, že bude chodit v pátek do kroužku a ten mu končí v 17:30. Jo, ale podle soudu mi ho máš dávat ve 3 hodiny, tak nevím, proč se ho dávala na kroužek. No tak prostě, paní soudkyně, ex-manžel to neakceptuje a kvůli tomu mi dělá scény. Já se zeptám, paní navrhovatelko, věděl odpůrce o tom, že nezletilý bude v době, kterou stanovil soud, že tam bude mít kroužek? Ano, samozřejmě věděl, já jsem mu to oznámila na začátku školního roku, že si pro syna musí chodit až okolo 6. hodiny, protože má kroužek do 17:30. Ale nesouhlasil jsem s tím. No, tak to tvrdíš teď, předtím ti to nevadilo.
To znamená, že odpůrce vyžaduje styk se synem přesně v 14:30, ano. Což je doba, kterou stanovil soud. Ano, přesně vyžaduje ve 15:00, totiž stojí u nás před dveřmi. Já jsem ho dřív brávala i k nám domů do obýváku, nebydla jsem u kafe, dokonce jsme si i jednu dobu povídali, ale to už ty teda naprosto odmítám. No, ty odmítáš. Ano, já to odmítám. To já odmítám čekat u ženský na svého syna. U ženský, která si o sobě myslí, že je středobod vesmíru. A zajímavý je, že ti to nevadilo, že jsem pro tebe byla středobod vesmíru. A to jsem ti to jenom neřekl, víš? Jo, ty jsi mi to neřekl. Já ti řeknu, co ti vadí. Paní navrhovatelko, ve volbě tohoto kroužku na odpoledne nebyla jiná možnost, nebyl jiný termín než to páteční odpoledne? Paní soudkyně, nebyl, protože jedna možnost byla teda ještě v sobotu dopoledne, ale to by nemělo cenu, aby tam mozik chodil, protože chodí sobotu ke svému otci jednou za 14 dní. A další možnost? Druhá možnost byla ještě ve středu, ale to už má Honzík kroužek ruštiny a o tom manžel moc dobře věděl a nedělalo mu to žádný problém a neprotestoval. To, že váš bývalý manžel tak striktně trvá na těch 15 hodinách, tedy kdy si má syna vyzvednout. Jak si to vysvětlujete, že nechce akceptovat to, že mu končí kroužek až někdy kolem 17:30? No tak já si myslím, že vůbec není problém v kroužku, ale problém je v tom, že můj ex-manžel si jaksi nemůže vyrovnat s tím, že jsem si našla nového partnera, který je na tom velmi finančně dobře, že... No, jasně, no. No, já si myslím, že to je tvůj problém, protože ty si prostě zkrachovali... A jak jsi ho našla? Ty jsi prostě zkrachovalý umělec a ty nám prostě jednoduše závidíš. To je všechno. Jo. Jak vnímáte odpůrce jako otce nezletilého? No, v době, kdy jsme byli ještě manželé, tak musím říct, že se teda synovi věnoval, že bych dokonce řekla, že spolu měli přátelský vztah, ale to se od té doby změnilo, protože on naprosto neakceptuje to, že náš syn taky roste, že je mu 13 a že to není malý 5letý kluk a že by mohl mít svůj názor a taky i svůj život. Ty to akceptuješ? Ano, já to akceptuju. Ty to neakceptuješ? No, já to teda akceptuju, ne, já si naprosto uvědomuji. Tak maximálně nařizuješ něco. Já mu nic nenařizuju. Paní navrhovatelko, odpůrce v něčem brání vašemu nezletilému synu? No, brání mu právě v tom kroužku. Můj syn, ten kroužek, počítačový kroužek, navštěvuje již 6 let. Má tam svoje kamarády a nesmírně ho to baví. Jo, počítače a myslím si, že jako nevím, proč by se měl kvůli tomu, že můj ex-manžel se nehodlá přizpůsobit, proč by si měl vzdávat něco, co ho baví, co ho naplňuje, co je v podstatě, bych řekla, smysl mého života. Jak na tu celou situaci reaguje nezletilý syn? No, tak samozřejmě tím, že mu je 13, jde do puberty, vnímá všechno strašně citlivě a není rád, když se tady s jeho otcem hádáme, ale přímě řečeno, on je tak trošku mezi mlynskými kameny. Na jedné straně má svého otce a na druhé straně kroužek, který miluje. Děkuji, soudu to zatím stačí, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, odpůrce odmítá návrh, protože je přesvědčen o tom, že zkrácení kontaktu s nezletilým na 2 dny není v zájmu nezletilého, ale jeho matky. Odpůrce si starostlivě plánuje čas, který má strávit se synem. Často spolu jezdí na víkendové pobyty, což by po navrhované změně nebylo možné. Trváme na tom, aby navrhovatelka svým přístupem a chováním umožňovala kontakt odpůrce s nezletilým v době, kterou určil rozvodový soud. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Nyní se můžete k návrhu vyjádřit i tedy ke všemu, co jste tady vyslechl. Ano, vážený soude, já celou tuto záležitost považuji za obrovský komplot proti mé osobě, protože ex-manželka záměrně staví syna proti mně, snaží se o to, aby mě syn nenáviděl, což mě velmi mrzí. A záměrně, jo. Záměrně, ty si ano. Uvědom, jaký vztah máš ke svému synovi, ale já ti uvědom, že to děláš především na schvál. Já ti nic na schvál nedělám. Ne, vůbec. Měl bys si někdy s Honzíkem promluvit. A co ten kroužek? A věděl bys, jaký mu přihlásila na schvál. Já jsem ho na nic na schvál nepřihlásila. Kdyby jsi se ho zeptal, tak by ti řekl, že na ten kroužek chtěl chodit sám. A to, že byla možnost v pátek, to si vybral taky sám. Taky sám. Akorát, že ty s ním vůbec nekomunikuješ, to by je to, když náš syn, ale úplně jedno. Určitě.
Jasně, a proto si ho beru vždycky, protože pane je úplně odpůrce, jedno. Pane odpůrce, z vašeho pohledu se vám zdá, že navrhovatelka se snaží váš vztah se synem nějak narušit? Ano. Ona, říkám, ona se neustále snaží nějakým způsobem ho zbrojit proti mně. A proč by to dělala? No, já si upřímně řečeno myslím, že problém je v tom, že ona nepřekousla, že jsem jí v jednu fázi manželství podvedl. To znamená, že jste byl nevěrný, ano? Ano. K té nevěře jste měl nějaký důvod? Ex-manželka se tenkrát nastoupila do nové práce, začala se vracet dost pozdě domů. V práci trávila řádově 10-12 hodin denně a vracela se dost unavená, podrážděná, bolesti hlavy, viď? No a poslouchá si, co říkáš? No, poslouchám se moc dobře a můžeš mě nechat domluvit. Nemůžu, protože tyhle nesmysly, co tady říkáš, jsou naprosto absurdní. Víš, kvůli komu já jsem byla 10-12 hodin v práci? Kdo by asi tak živil rodinu? Ty, umělec, který vyfotí pár fotek a ani nikdo na to nekouká? Co si nafotila ty, prosím tě, někdy? Poslouchej, co říkáš. Kdo by nám kupoval oblečení, jídlo? Ty? Proto jsem byla 10-12 hodin v práci a pak jsem ještě měla juchuchu, miláčku. Hlavně, že se ti ty fotky líbily. No, ano, líbily se mi. Nic, já tohle nebudu komentovat, jenom jsem chtěl říct, že asi si dovedete představit, když se vrátila v takovémhle stavu domů, jak vypadal, nebo spíš nevypadal náš intimní život. V podstatě ona... To znamená, že jste spolu intimně nežili, vy jste to řešil? No, jako styk jsme spolu neměli díl jak půl roku. V podstatě to vyměnila za kariéru ten vztah. No jistě, já jsem to vyměnila. Pane odpůrce, z jakého důvodu nechcete respektovat fakt, že nezletilý navštěvuje v pátek odpoledne kroužek? Nechci to respektovat z toho důvodu, že si každý čas, který mám se svým synem strávit a není ho mnoho, velmi pečlivě plánuju. Jezdíme spolu do kina, beru ho na různé výstavy do klubu fotografů a ve chvíli, kdy místo půl třetí odpoledne mi ho odevzdá v 6 odpoledne, tak se na mě nezlobte, ale to je celý odpoledne v prdeli. Pane odpůrce, já vám doporučím, abyste vážil slova. Promiňte. Jaké jsou další důvody toho, že nechcete respektovat to, že má kroužek? Je to tak složité přistoupit na to, že ho vyzvednete o 3 hodiny později? Další důvod je například ten, že manželka ho přihlásila na kroužek počítačů v době, kdy už v podstatě by měl být se mnou. A nezlepte se, já jsem si zjišťoval, kdy ty kroužky probíhají a ten samý kroužek počítačů ještě probíhá v úterý a ve čtvrtek. Takže ptám se, z jakého důvodu je nutné, aby chodil na kroužek zrovna v pátek odpoledne, kdyby ho má odevzdat. Pane odpůrce, otázky tady klade soud, ano. Vy pouze odpovídejte na to, na co se soud ptá. Mluvil jste o této celé situaci s vaším nezletilým synem? Ne, to je věc mezi náma dvěma. Jistě, protože ty s ním nikdy nemluvíš, že se ho nikdy na nic nezeptáš, to by je to totiž úplně jedno. Já se ho ptám. Jo? Ano, na rozdíl od tebe, která mu jenom rozkazuje. Já mu nic nerozkazuju, zeptej se ho a taky poslouchej, co ti řekne. Dobře. Pane odpůrce, vy si tedy myslíte, že... Vy jste to před chvilkou řekl, že toto je problém mezi váma dvěma. Vy si myslíte, že to je problém pouze vás rodičů? Vás nezajímá názor 13-letého syna? Samozřejmě, že mě zajímá názor mého syna, ale poslední dobou on prezentuje spíše názory své matky. Takže jakákoliv debata na nějaký věci s ním je absolutně zbytečná. Vy jste řekl, že se synem absolvujete nějaké výstavy, návštěvy kina a podobně. Máte spolu i jiné aktivity? Mm-hmm. No. Můžete být konkrétní? Fotíme krajinu, zvířata, květiny. Řekl jste, že jezdíte do přírody, ano? Ano, ano. Potom jezdíme k mým rodičům. Čas od času jedeme na Šumavu, na dovolenou. Nezapomeňte se, paní soudkyně, já tady nemíním poslouchat. Promiň, já bych jenom dořekl myšlenku, když dovolíš, jo, zase. Teď mi vypadla kvůli tobě. No, tak já ti něco řeknu. Ty jediný, kam ho bereš, je mezi ty svoje kamarády, rádoby umělce, jenom se vožírají, hulí marihuanu. Ne, já nevím o tom, že by se mnou kluk nudil. Promiň, ale když je s tebou, tak se nudí. No, tak já si myslím, že se nudí, protože tam jsou jenom samý dospělí, chlastají, kouří marihuanu a vedou nějaký pseudointelektuální řeči. No, ty víš, co to znamená intelektuál, že jo? Jsi přečetla knížku nějakou zase. Jsou...
Idiot tvého formátu mě opravdu nemůže urazit. Paní navrhovatelko, ovládejte se, ano. Pardon. Pane odpůrce, děkuji. Soudu to zatím stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, vy máte nějaké doplňující otázky na odpůrce? Ráda bych. Ano, prosím. Postavte se. Pane odpůrce, vy tvrdíte, že se s vámi syn nikdy nenudí. Vám přijde vhodné a úměrné k jeho věku chodit s ním do kavárny a pobývat tam 3-4 hodiny? Ano, ano. Správně jste to řekla. Ano? Do kavárny, ne do hospody, jak tvrdí moje ex-manželka. A na tom opravdu nevidím nic špatného. Navíc my se tam se synem vždycky dost bavíme, popovídáme si, on mi povypráví o tom, co dělal ty poslední 2 týdny u mámy, jak se zase nudil a tak. Řekněte mi, proč jste mu zakázal počítač, když je u vás o víkendu? Nezakázal. Zakázal? Nezakázal, já jsem mu jenom vysvětlil, že pokud je na počítači tolik času, jako když je u svý mámy, že by bylo docela fajn, aby si občas jeho oči odpočinuli, a on to pochopil. Ne, on to nepochopil. On to pochopil. On se akorát s tebou nechtěl hádat, nezlob se na mě, ale ty mu ten počítač zakazuješ i ve chvíli, kdy má nějakou práci do školy. A víš, co potom dělá v neděli? Přijede od tebe a sedí na počítači do 10 do večera, což by ti mělo vadit. Můžeš mi laskavě říct, co chceš? Do 10 do večera a dělá si prezentaci do školy. Tohle ti nevadí? Co chceš, aby z něho vyrostlo? Jaký Einstein? Ne, ale určitě ne umělec jako ty. Pane odpůrce, můžu se vás ještě ptát? Zvládnete to? Jak probíhá vaše komunikace s mou mandantkou ve chvíli, kdy váš syn není přesně ve 3:00 připraven na odchod k vám? Vysvětlím jí, že se mi to nelíbí a že bych byl rád, aby jsem měl kluka vždycky ve 3 hodiny připraveného. No to zní hezky. Ano. Jak to konkrétně dáváte najevo, toto své vysvětlování? No, pokud neplní své závazky, tak velmi razantně jí řeknu, že pokud nebude dodržovat rozhodnutí soudu, že na ní podám trestní oznámení. Aha. No ono to zase, tak jak nám tady tvrdíte, neprobíhá. Vy zvyšujete hlas, vy jste neustále podrážděný cholerik, křičíte na ní před sousedy, neberete si servítky, dokonce ji vulgárně nadáváte. Podívejte, je to se, tak? Ne, nezlobte se, ale pokud je člověk rozčílený, tak to, že zvýší hlas, je vcelku normální, nemyslíte? A co se týká nadávek? Ne. A vůbec si nepřipadat jako pedant, který trvá na čase 15:00. Ne, já a jenom... A i kvůli 5 minutám udělá scénu na celý dům. Já jenom trvám na dodržení rozsudku. Co je na tom tak špatného? Já nevím, proč se tady bavíme o něčem, o čem už soud jednou rozhodl. Protože to někdo nedokáže dodržovat. Kvůli této záležitosti, kvůli které tady dnes všichni jsme, navštívil jste někdy mou mandantku v práci? Ano. Jednou jsem za ní v práci byl. Jak ta návštěva probíhala? Přišel jsem k ní do kanceláře a řekl jsem jí, že pokud to takhle půjde dál, že skutečně na ní podám trestní oznámení pro nedodržování rozsudku. Tak já to upřesním. Vy jste vtrhnul k ní do práce, do kanceláře generálního ředitele, kde právě probíhala velice důležitá porada s obchodními partnery, kterou vedla moje mandantka. A vy jste tam především prezentoval svoje protesty, dokonce jste ji označil za zlou, za zákeřnou osobu, která dělá podrazy, a to nejenom vůči vám, ale dokonce i v práci. Proč jste to udělal? A můžete se postavit rovně, když se mnou mluvíte? Děkuji. Protože jsem byl zoufalej. Zoufalej. Doufal jsem, že se třeba dohodneme. Ne, ona to prostě nechtěla slyšet, ona mi dělá jenom na schvály. Tam se také jednalo o to, že jste ten den nenašel v tu dobu syna připraveného k odchodu, je to tak? Ano, ona si vesele byla v práci. Ona si vesele pracovala, protože se stará o syna, na rozdíl od vás finančně. Ale nedodržuje rozsudek soudu. Den předen vám poslala SMSku, ve které psala, že se zdrží do 6, ať zbytečně nechodíte dříve, ať přijdete na 6:00. To vám nestačilo? To mi teda nestačilo, promiňte. Já si nejsem vědom toho, že by nějaká SMSka měla větší platnost než rozhodnutí soudu.
Nehledě na to, že na ten den jsem měl koupené lístky na zahájení výstavy ve 4 hodiny. Mm-hmm. Ale zároveň jste věděl o tom, že ten den má váš syn prezentaci ve svém kroužku, prezentaci práce, na které dobrovolně a rád pracoval 2 měsíce. A vy jste udělal všechno pro to, abyste mu tuto prezentaci překazil. To není pravda, to moje manželka mi dělá akorát na schvály, dává ho na kroužek v době, kdy už má být v mý péči. Ty prostě naprosto nedokážeš akceptovat to, že našemu synovi je 13 let a chce dělat něco jiného, než ty si představuješ. Prosím tě, smíř se s tím, že nebude umělec jako ty. Z mé strany je to všechno, děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce odpůrce, vy máte nějaké otázky na svého mandanta? Ano, děkuji. Prosím. Pane odpůrce, váš vztah se synem se v poslední době, zmínil jste, zhoršil. Mohl byste to konkretizovat? No, zhoršil se, no. Tak například tím, že už odmítá aktivity, které jsme spolu dělali naprosto běžně dřív. Pojďme být konkrétní, jaké jsou to aktivity? Například jsme spolu chodili do sauny, ale v poslední době začíná saunu odmítat se slovy, že tam může chytit plíseň, že se mu nelíbí její nahý chlapy, že to je špatný na krevní tlak, a přesně kvůli těmhle argumentům ale se mnou nechodila do sauny ani moje ex-manželka. Nezlep, takže je tam naprosto jasně vidět syn, vliv, jakým ona působí na našeho syna. Náš syn má svůj názor a to, že nechce chodit do sauny ve 13 letech a dívat se na nahý chlapy, je naprosto normální. Jestli si vzpomeneš na svých 13 let, tak ses asi taky styděl, protože si člověk uvědomuje svou sexualitu. Chápeš to vůbec? Ano, že to je to úplně jedno a to o těch rizicích si přečetl na internetu. Aha. To rozhodně z mojí hlavy teda nemá. Jasně, ono mu to 2 roky nevadilo a najednou je problém, že on nezlobte se, ale teď je mu 13, víš? To není argument. Pokračujte. Pane odpůrce, váš syn chodí do 8. třídy. Před ano. nějakou dobou si měli žáci na vyzvání vybrat školu, do které by chtěli chodit. Váš syn si taky vybral školu, nicméně vy jste s tou školou, s tím výběrem nesouhlasil. Řekněte nám, jak to probíhalo, oč běží? No, já bych předně neřekl, že on si vybral školu, protože jemu byla ta škola v podstatě nařízená, že? To jako mnou. Ano, řekl mi, že si tam musel napsat školu, kterou mu řekla jeho matka. Takže váš syn prohlásil, že jeho matka mu nadiktovala školu. O jakou školu šlo? Šlo o obchodní akademii se zaměřením na bilingvální výuku v ruském jazyce, což je naprosto očividné, proč asi chtěla ex-manželka obchodní akademii právě s ruským jazykem. Takže, pane odpůrce, vy se domníváte, že vaše ex-manželka nerespektuje přání vašeho syna, tedy jinými slovy dělá přesně to, co vám tady dnes vyčetla. Ano, je to tak? Přesně tak. Ona nerespektuje přání našeho syna. No, hlavně, že ty ho respektuješ. Já ho respektuju. Proto pro něj nechceš chodit v 17:30 po kroužku. Jistě. Promiň, ale to je jenom respektování rozhodnutí soudu. No jasně, rozhodnutí soudu je důležitější než náš syn. Pořádku. No tak, paní navrhovatelko, je to pravděpodobně dohoda, kterou jste učinili u předchozího soudu. Nemám další otázky. Děkuji. Můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrce, máte nějaké otázky na navrhovatelku? Ano, děkuji. Paní navrhovatelko, vy jste zmínila, že váš syn chodí do kroužků. Ty kroužky jste mu vybrala vy? Po dohodě se synem. Po dohodě se synem, jistě. Jaké kroužky to jsou, prosím? Jsou to 3 kroužky, je to kroužek angličtiny, ruštiny a již zmiňované počítače. A do počítačového kroužku, mimochodem počítače má také ve škole, pokud se nemýlím, tam má jeden den, tam má počítače. Ano. Do počítačového kroužku chodí jak často? Chodí 2x týdně, jednou to má ve škole a po druhé to má v centru volného času. Nechodí do toho centra volného času 2x týdně náhodou? Ano, chodí 2x týdně. 2x týdně, to znamená problém. Ruština, angličtina, 2x týdně. Jsou to sice 3 kroužky, ale jsou to 4 dny, které se zaplní. Dobře. Paní navrhovatelko, není to náhodou tak, že vy ho posíláte do tak vysokého množství kroužků na 13-leté dítě 5x týdně do kroužku? Proto, protože vy sama pracujete dlouho a nemáte na něj čas a do těch kroužků ho odkládáte. Nezlobte se na mě, ale vy se mi tady snažíte naznačit, že se o syna nestarám. Dobře, nebudu naznačovat, já se zeptám napřímo, v kolik hodin chodíte domů z práce, paní navrhovatelko?
Oficiálně končím ve 4. Oficiálně ve 4. Ale ano. Neoficiálně třeba v 6, v 7, v 8 večer. Že jo? Je potom jasný, že potřebujete kluka zaměstnat, že jo? No, jasně. To jako, taky se někdo o toho syna musí starat, víš? On to dítě něco stojí. Jak se o něj staráš, když přijdeš takhle pozdě domů, pro boha? Já místo se o něj starám dostatečně, Honzík. Vy ho nacpete na nějaký kroužky, místo toho, abyste prostě mu zajistili nějaký fotbal, nebo jakýkoliv... Fotbal? Jo, jakýkoliv kroužek. Aha. Třeba někde venku. Mm-hmm. Já nevím, proč má být pořád zavřený někde vevnitř. Ty si uvědomuješ, že náš syn vůbec není sportovní typ? Viděl jsi ho někdy v poslední době? Sportovní typ. No, není sportovní typ. Já si typ, to nemyslím úplně. Paní navrhovatelko, jestli je nebo není sportovní typ, to je ve 13 letech pořád ještě velmi předběžná spekulace. Můj mandant pro svého syna zajistil tenisový kroužek. Je to pravda. Jak jste na to zareagovala, prosím? No, je to pravda. Já teda nevím, jak můj manžel, ale každý rodič... Ex-manžel, jo, prosím tě, na úsek. Ex-manžel, promiň. Každý rodič chce, aby jeho dítě bylo šťastné a úspěšné. A dokážete si představit ve 13 letech začít s nějakým sportem? Myslíte si, že by můj syn zažíval nějaké úspěchy? Nezlobte se na mě, ale to je naprosto absurdní. V tom, co Honzík dělá, je prostě dobrý a úspěšný a já ho v tom míním nadále podporovat, na rozdíl od mého ex-manžela. Paní navrhovatelko, vy jste tady zmínila, že nasloucháte na rozdíl od svého ex-partnera svému synovi. Honzík přeci do toho tenisu chodit chtěl. Tak to je váš názor, já o tom nic nevím teda, že by Honzík chtěl chodit do tenisu. Možná právě proto, že ty se ho na nic neptáš, víš, že ty mu to vždycky jenom nařídíš. No, dobře. Paní navrhovatelko, ten výčet kroužků, který jsme tu slyšeli, je velmi zajímavý, určitě zajistí velmi úspěšnou budoucnost vašemu synovi, ale uvědomte si jednu věc. Všechny tyto aktivity se odehrávají v zavřené místnosti, ve velkém počtu případů je tam počítač, takže z vašeho syna možná vyroste úspěšná bytost, ale bude vypadat tak, že byste se na něj nerada dívala. No taky já si myslím, že o zdraví mého syna nemusíte mít péči. Já o ní až tak velkou péči nemám, ale můj mandant by si rád svého syna vychoval do podoby ne úspěšného mladého muže, ale také zdravého. Nemám další otázky. Děkuji. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, vy máte nějaké otázky na svou mandantku? Mám, děkuji. Můžu Prosím. Vás ještě poprosit. Paní navrhovatelko, vy jste rozvedeni 3 roky a do té doby jakákoliv péče týkající se vašeho syna, domluva mezi vámi fungovala dobře. Bylo vše v pořádku. Kdy začaly problémy mezi vámi a vaším ex-manželem? Děkuji. Tak ty problémy s mým ex-manželem začaly v době, kdy se dozvěděl, že se ke mně nastěhoval můj současný partner, který je spolumajitelem firmy, je velmi úspěšný a dokonce teď staví rodinný dům, kam se plánujeme přestěhovat. A váš současný přítel měl možnost setkat se osobně s panem odpůrcem? Bohužel měl tu možnost, protože to si jednou ex-manžel přišel pro syna a můj partner mu sdělil, že musí ještě na něj chvíli počkat, protože je na cestě ze školy. A můj ex-manžel se na něj rozkřičel, stropil scénu a dokonce mu i vyhrožoval. Samozřejmě, že jsem stropil scénu, pro boha. Ano? Víš, co udělal? No, on na mě začal řvát. Normálně na mě začal řvát, že jestli ti budu dělat problémy, tak se sám... Pardon. Sám Pane se postará víte, o to... Víte o tom, že křičíte? Promiňte. Jste u soudu. Pokračujte. Paní... Začal na mě řvát, ano? S tím, že pokud ti budu dělat problémy, tak se postará o to, abych potřeboval plastiku ksichtu. Doslova. A nebylo Takže to mi začal... náhodou tak obráceně, že ty si mu vyhrožoval, pokud se k tvému synovi přiblíží jenom na metr, takže mu rozbiješ hubu? Hmm. Paní navrhovatelko, stalo se někdy, že by odpůrce vyzvedával vašeho syna z kroužku? Tak k tomu bohužel taky jednou došlo, je to zhruba 14 dní. Ex-manžel přišel k nám domů, já jsem mu sdělila, že syn je na kroužku, strašně jsme se pohádali, on zbalil tašku, kterou měl Honzík připravenou na chodbě a poté jsem se dozvěděla, že šel přímo do centra volného času na ten kroužek za Honzíkem. Uh-huh. A co se dělo potom? No tak stropil scénu i na kroužku, protože vyrazil dveře, vešel do místnosti a Honzíkovi striktně přikázal, aby se okamžitě zbalil a odešel s ním. Asi si dokážete představit, jak se syn cítil, jak se styděl před svými kamarády i před vedoucím toho kroužku. Proč to podle vás udělal? Protože je to
nevyrovnaný, zkrachovalý umělec, který měl výstavu, nikdo mu na ní nepřišel, takže ji museli zrušit, ani nevydělala žádné nepřišla. Peníze, prostě závidí, to je jediný. Závist, co to je závist? Jsem tak maximálně nervózní z toho, že mi děláš na schvály ty závist. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji vám. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává magistru Stelu Matějovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, vy působíte jako psycholožka ve škole, kterou navštěvuje nezletilý syn účastníků jednání. Je to tak? Ano, působím. Jste s ním v pravidelném kontaktu? Ano, Honzík ke mně chodí pravidelně na sezení a já o tom informuji jeho rodiče. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Paní svědkyně, mluvila jste někdy s chlapcem o jeho vztahu k otci? Ano, já s ním mluvím často o obou rodičích, ale v poslední době zejména o jeho otci. A kde je tam problém v tom vztahu? No, Honzík je na otce naštvaný, protože ho nerespektuje, jeho názory a chová se k němu jako k malému dítěti. A obzvláště mu rozmlouvá jeho oblíbené kroužky, počítačový například. Počítačové, promiňte, nejste vy náhodou psycholožka? Školní psycholožka, školní prosím. Psycholožka. A jako školní psycholožka byste možná mohla vědět, že pokud dítě, nebudeme se bavit konkrétně, pokud dítě všeobecně tráví příliš mnoho času na počítači, že to není úplně zdravý pro jeho vývoj? A víte vy, že on dosahuje obrovských úspěchů? A víte, že mě to nezajímá? A proč vás nezajímá vývoj vašeho zajímá dítěte? Ano, mě zajímá právě jeho zdravý vývoj. A no? Ne to, že dosahuje úspěchů na nějakých počítačích. No ale Honzík mi tady předal, požádal mě, ať vám předám jeho diplomy, důkaz jeho úspěchů, protože se sám bojí vám o tom povědět. Bojím? To jsou keci. Ano, my máme spolu naprosto otevřený vztah s Honzou. Proto se bojí. A nech mě domluvit zase, jo? Jistě. Máme spolu otevřený vztah a on nemá strach mi cokoliv říct. Z celostátní soutěže diplom za optimální vkládání aplikací do systémového prostředí. Tady paní svědkyně, zůstaňte na místě. Pardon. Paní svědkyně, jak jste vnímala to, že chlapec vaším prostřednictvím chce svému otci ukázat tyto diplomy? No, já jsem byla teda velmi překvapená. A považuji to za takový pokus Honzíka, aby jste se do něj vcítil. Já se do něj nevcítím. Děkuji, paní svědkyně. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte ještě nějaké otázky na svědkyni? Ne, děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce, odpůrce, vy máte nějaké otázky na svědkyni? Ano, děkuji. Prosím. Paní magistro, vy jste zmínila, že k vám nezletilí pravidelně dochází. Víte o tom, že jste povinna informovat o těchto schůzkách oba dva zákonné zástupce? Ano, já informuju oba rodiče. Vy informujete oba rodiče? Není to tak, že informujete pouze zde navrhovatelku? No tak paní navrhovatelka se zajímá o svého syna. A já ne? Ne, ty ne. To by je to totiž úplně všechno jedno. Já se ptám tady paní školní psycholožky. No tak vy jste byl zásadně proti tomu, aby chodil na má sezení. No jistě, jenom tak o něm jako říkáte. Vy tam od něj akorát tak vyzvídáte nějaké naše soukromé záležitosti, co je vám do toho? To je profesionální práce, to je... To je práce, ty jo. Jsi taky takovou práci, kde se budu jako zajímat o to, jako kdo s kým a kde s kým. Paní svědkyně, já se domnívám, že je zcela irrelevantní, jestli můj mandant souhlasí s tím, aby tam nezletilý docházel nebo docházel. To nic nemění na tom, že jste povinna ho informovat o tom, že Honzík k vám chodí a že jste to před ním zcela evidentně zatajila. Vy jste zmínila, že Honzík je na svého otce naštvaný. Odkud máte tuto informaci? No tak to jsem vydedukovala z toho, co mi Honzík o něm povídá. Vydedukovala? Ano. Je pravda? A nebo jenom dedukuji, že zde s navrhovatelkou se poměrně často stýkáte nejenom u sebe v kanceláři, ale také v kavárně, že spolu chodíte na kávu ano, povídat si? Ano, to je pravda. Občas zajdeme na kávu. A při té příležitosti jste vydedukovala, že Honzík je naštvaný na svého no, otce? Jeho maminka mi také říkala, že jí Honzík prostě říkal, že má otce strach. Velmi zajímavá dedukce, já vám děkuji.
a domnívám se, že zde paní magistra je z největší pravděpodobností podjatá, že si to připravila zde s navrhovatelkou někde u kávy a nepovažuji za vůbec důvěryhodnou jako svědkyni. Já vám děkuji. Nemám další otázky. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Otec se s Honzíkem nikdy nepovídal upřímně. Má z něho strach, musí hrát při něm divadlo. Obává se, že se hádá s jeho matkou jenom kvůli němu. Soud předvolává svědkyni Kláru Kusou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. V soudu jsem poprvé a abych řekla pravdu, tak se tady necítím úplně jako ve svý kůži, ale Marcel mě poprosil, abych přišla, tak jsem přišla a konec konců to je taky to poslední, co pro něj udělám. Paní svědkyně, mohla byste si vytáhnout ty ruce z kapes? Tak samozřejmě, pardon. Paní svědkyně, vy jste partnerkou odpůrce? Ano, 3 roky. 3 roky. Znáte se osobně i s navrhovatelkou? No, tak osobně to bych možná úplně neřekla. Potkali jsme se, nebo takhle potkáváme se. Jednou jsme spolu osobně mluvili a jinak se jenom tak míjíme. Spíš se mi teda paní navrhovatelka vyhýbá. Protože když jsme se spolu viděli poprvé a vlastně i jako naposledy, tak to nedopadlo úplně dobře. Nedopadlo to úplně dobře? Co se stalo? No tak to bylo takhle jednou v sobotu, když byl Honzík tady u Marcela na víkend. No a Honzík se mi svěřil, že si hrozně přeje jedny džíny v obchodě. No tak já jsem ho tam prostě vzala, ať se je vyzkouší a když mu jako padnou, takže je koupíme. Tak si je zkoušel, slušeli mu, ale v tom se tam objevila tady paní Hadrabová. A hrozně se tam začala rozčilovat, na něj začala tam úplně vřískat jako hysterka, ať se okamžitě sundá a mě tam sjela jako malou holku. No, tak moje no, milá, si... moc dobře víte, proč jsem se zlobila. No? Ano, na to se chci zeptat, v čem byl problém? No to, jo, tak problém byl hlavně v tom, že tady paní vadilo, že její syn je se mnou prostě evidentně rád, že zářil, usmíval se a když nás představoval tady svojí mamince, tak mě představil jako super druhou mamku. To se jí asi evidentně dotklo. Tak to, co tady říkáte, je naprosto absurdní. Ne, to není absurdní. No to normálně absurdní. Se tě dotklo prosím, to... Prosím, kdyby si u toho nebyl, tak ty mlč. Prostě se tě dotklo to, že kluk má taky někoho rád jinýho než tebe. Já si prostě myslím, že vy dva jste naprosto úplně mimo. Vy vychováváte mýho syna, sama nemáte děti, tak si nějaký udělejte, jestli chcete vychovávat, ale mýho syna rozhodně vychovávat nebudete. Co protože to ke mně vy jediný, co děláte, tak podtrhujete moji autoritu a všechno, co řeknu Honzíkovi, naprosto negujete a nezobte se s tím, já naprosto nesouhlasím. Že mu chci koupit džíny, který vy mu koupit nechcete? Paní navrhovatelko, postavte se. Jak svědkyně podkopává vaši autoritu a jak neguje to, co řeknete? Svědkyně i odpůrce moc dobře věděl, že ty džíny chci koupit Honzíkovi k narozeninám a jí nenapadlo nic lepšího, než ty džíny jít a koupit mu, že? Jo, tak to já jsem ale nevěděla. Jo, vy jste to nevěděla. No to jsem teda nevěděla. Jistě, tak jste si to měla zjistit, nezlobte se na mě, ale vy se nebudete plést do našeho rodinného života. Jak jsem si to měla zjistit, to vám mám volat a ptát se vás, jestli vašemu synovi můžu koupit džíny, který vy mu nechcete koupit? Jako pardon. Já jsem mu ty džíny koupit chtěla a vy jste na to neměla právo. Ale další věc, paní soudkyně, je ta, že já jsem třeba Honzíkovi zakázala jít do kina na film Rozkoš. Je mu přece jenom 13 let a myslím si, že takovýhle film by neměl vidět. A víte, co udělala tady paní svědkyně? Samozřejmě, aby se Honzíkovi zalíbila, tak ho na ten film vzala. Nezlobte se, ale já tohle beru jako naprosté podtrhávání mojí autority. Děkuji, paní navrhovatelko, můžete se posadit. Tak do kina jsme ho vzali. No, ale na co? Hrozně špatně, tyjo, že kluka vemem do kina. Opravte nás. Pane odpůrce, co je tady k smíchu? Přijde mi k smíchu to, že jako je špatně, že vememe kluka do kina. No. Pane odpůrce, já vás upozorňuji na to, že jste u soudu a žádám vás, abyste se choval adekvátně k tomu. Promiň. Děkuji, paní svědkyně. Pane právní zástupce odpůrce, vy jste navrhl předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji vám. Paní svědkyně, popište nám prosím, jaký má vztah Honzík se svým otcem. Tak
Honzík má dobrý vztah s otcem, protože Marcel je na něj hodný, vždycky se na něj těšíme, když k nám má přijít a vždycky pečlivě plánujeme celý víkend, aby si Honzík užil, aby měl nějakou zábavu, nějaký i oddych, aby zrelaxoval, než se zase vrátí k mámě. Vy neplánujete jenom ty víkendy, vy jste plánovali i cestu na Lipno, je to tak? Chtěli jsme stanovat na 2 týdny v létě. Honzíkovi jsme o tom plánu řekli, byl z toho nadšený, hrozně se těšil. Kdo by nebyl nadšený z takového bláznivého nápadu? Bláznivého nápadu. To, že ho chceme vzít na výlet, to je bláznivý nápad. To teda taky nevím, co se vám na tom zdá bláznivýho. Bláznivý se mi na tom zdá to, že Honzík měl strávit s dalšími 10 dospělými lidmi v nějakým stanu nebo kde to. Nezlobte se na mě, ale to je pro mého syna naprostá sebevražda. Ježišmarja, vy jste nějaká přecitlivěla. Jasný. Jaká sebevražda? A vy si uvědomujete, s kým mluvíte? Já jsem Honzíkova matka. Vy jste hlavně trošku paranoidní. Já jsem ho chtěla normálně vzít se svým přítelem na dovolenou pod stan na Lipno se svojí rodinou. Jako já na tom nevidím nic špatného. Paní svědkyně, komunikujte pouze s právním zástupcem. Máte další otázky? Mám další otázku, ještě bych se chtěl zeptat na to Lipno, protože zde už dneska zaznělo, že 13-letý chlapec by neměl hrát tenis. Teď jsme se dozvěděli, že by 13-letý chlapec neměl jet s otcem na Lipno pod stán, asi že by mu tam půl těla ukousnul komár. No. A chci se tudíž zeptat, jakým způsobem to dopadlo? No tak dopadlo to tak, že to nedopadlo. Tady paní maminka nám to překazila. No, chudáci. No. Paní svědkyně, my tu slyšíme o problémech, které zamezily Honzíkovi, aby se potkal se svým otcem, ale tak to nebylo vždycky. Dřív přeci Honzík, díky, i navrhovatelka to zde zmínila, díky její vstřícnosti s tatínkem mohl být tak, jak si přál. No tak. Kdy a co se změnilo? To máte naprostou pravdu. První 2 roky to bylo naprosto v pořádku, úplně normálně k nám chodil, normálně víkendy, pohoda, všechno, výlety. Ale potom se tady paní maminka dozvěděla, že mě Marcel požádal o ruku. To je asi tak zhruba rok zpátky a zlom neskutečnej. Paní najednou začala dělat problémy a no prostě problém a problém furt dokola. No. Takže vy se domníváte, že plánovaná svatba mezi vámi způsobila ten zlom v chování navrhovatelky? Tak, přesně tak. Nemám další otázky, děkuji. Děkuji. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, vy máte nějaké otázky na svědkyni? Děkuji. Prosím. Paní svědkyně, vy tady obhajujete odpůrce, jak mu záleží na společně stráveném čase se synem. Stalo se někdy, že jste s ním byla vy sama doma bez přítomnosti jeho otce? Tak jako stalo se to, no. Kdy? Tak já nevím, před měsícem u nás byl Honzík a Marcela povolali pracovně. Zkrátka muselo v sobotu ráno odjet. Na jak dlouho? Tak vrátil se v neděli v podvečer, no. Vzal syna, přivezl ho zpátky matce, jako by se nic nedělo. Stalo se tohle ještě někdy? Byla jste ještě někdy s ním sama doma přes víkend? Tak stává se to 2x, 3x, možná se to stalo, ale to opravdu výjimečně. Mm-hmm. Třeba teď nedávno zrovna povolali Marcela, aby zorganizoval výstavu v Ostravě, tak musel brzo ráno v sobotu odjet, ale ještě ten samý den večer se vrátil a neděli jsme si normálně užili večer v pohodě. Za poslední rok, paní svědkyně, se taková situace stala minimálně 10x. Ale problém je v tom, že pan odpůrce neměl zapotřebí o tomto vůbec informovat matku. Že přece se synem nebude on, ale pro něj v podstatě cizí žena. Vy jako jeho partnerka. No tak ale já snad nejsem už úplně cizí, ne? Nicméně matka si takovou informaci zaslouží. Snad může vědět, kdo přes víkend tráví čas s jejím synem. No, nemyslíte? Matka policajtka musí všechno vědět. Já myslím, že jako se mnou mu snad nic nehrozilo, ne? Mm-hmm. Já bych vy často berete syna, já si vás na nic neptám, vy často berete syna do nákupních center, kupujete věci, které stojí v podstatě hodně peněz. Financuje to tatínek? A jako to nějak souvisí tady s přelíčením? Vy se mě na nic neptejte, já se ptám vás, to financuje tatínek nebo kdo? No, tak já to financuju. Vy to financujete a proč? Tak protože já si to můžu dovolit a Marcel prostě zrovna nemá peníze. On nemá peníze? Nemá, ne. V tuto chvíli nemá peníze, takže paní vy se finančně staráte námitka, o syna. To jsou zcela irrelevantní dotazy. Netuším, jak to má souviset s tím, že navrhovatelka si nepřeje, aby se její syn potkával se svým otcem. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, kam směřujete těmato otázkama?
Já směřuji k tomu, že tak jako pan odpůrce absolutně netuší o snech a cílech jeho syna, tak absolutně netuší to, co se děje v jeho vztahu. Pokračujte. Jestli můžu, ráda bych. Aha, vy to tušíte asi? Vy jste se před rokem zasnoubili, to jste tady řekla, takže pravděpodobně chystáte svatbu. Už máte termín? No tak to pravděpodobně nechystáme. Mm-hmm. Nebude svatba. Jak to? Řekněte nám proč? No tak proč? Asi jsem vám to tady už naznačila, ne? Protože nemá peníze a nemůžu věčně všechno táhnout sama. Mm-hmm. To je docela logický, ne? Vy byste si ho vzala? Takže vy si ho vzít nechcete? No tak nechci. Teď nemůžu to táhnout sama, teď vám to povídám. Mm-hmm. Počkej, proč? Marceli, ty si ale jako jeli to. Ty ti to naznačuju už jakou dobu, signály vysílám. Ty nevidíš, neslyšíš. Teď já nemůžu táhnout v tom vztahu všechno sama finančně. To se na mě nezlob. Tady to máš. To nemyslíš vážně, ne? No tak, teď jsem ti to už naznačovala kolikrát. Vidíte, přišla jste na to sama, že je naprosto nezodpovědný člověk. Tebe se nikdo na nic neptal. No tak to ale pozor, paní Hadravová. To já toho nelituju, těch let, co jsem s Marcelem žila. Paní svědkyně, nebudeme tady rozebírat, jestli něčeho litujete. Řekněte mi naposledy konkrétně. Vy se rozcházíte s odpůrcem? Myslím si, že to je moje naprosto osobní věc, ale jestli to potřebujete vědět, potřebuji. Tak až to tady zabalíme, ano? Tak si půjdu domů zabalit a odejdu. Děkuji, ale, to jsem chtěla vědět. Ale ještě, jestli bych mohla dodat, nemění to nic na tom, že Marcel je dobrý táta. Mhm. Děkuji, z mé strany je to vše. To děkuji. Je zlej sen, tohleto. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuju. Soud má k dispozici posudek od kolizní opatrovnice. Ta ve výchově nezletilého nezjistila nedostatky. Honzík má k matce dobrý vztah, k otci trochu chladnější, ale podstata citového ochladnutí, kterou pozorovala, je způsobena dlouhodobým působením a ne nějakým krátkodobým faktorem. Z hlediska potřeb dítěte souhlasí s tím, aby byl nezletilý odevzdán otci a naspět matce v souhladu s návrhem navrhovatelky. Jsou nějaké návrhy na doplnění dokazování? Ne. Z vaší strany? Ne, děkuji. Ne. Děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, vstaňte. A vyslechněte rozsudek soudu jménem České republiky. Soud ve věci navrhovatelky Zity Hadravové a odpůrce Marcela Hadravy o návrhu na úpravu styku s nezletilým synem Janem Hadravou rozhodl takto. Odpůrce jako otec nezletilého je oprávněn stýkat se s nezletilým každý lichý víkend v kalendářním měsíci s tím, že odpůrce si převezme nezletilého v místě bydliště navrhovatelky v sobotu v 8 hodin a odpůrce je povinen odevzdat navrhovatelce nezletilého nejpozději v neděli v 18 hodin v místě bydliště navrhovatelky. Jednání skončilo. Můžete odejít. Nechci se k tomu teď vyjadřovat. Mám pocit, že se mi všechno hroutí a že na mě spadnul takovej obrovský balván. Musím se z toho vzpamatovat. Marcel dostal pořádnou lekci. Bude se muset nad sebou pořádně zamyslet. Klára se skutečně ještě v den jednání od Marcela odstěhovala. Ten sice 3 dny utápěl žal v alkoholu, ale nakonec se vzchopil a dal si závazek, že začne nový život. Jako první krok učinil to, že rozeslal do médií životopis s žádostí o práci fotografa. Druhým krokem byl jeho závazek, že zlepší svoji komunikaci s Honzíkovou matkou. Zatím se mu to nedaří. Právě minulou sobotu jí nevhodným způsobem vyčítal, že Honzík byl připravený až v 8.15 a ne přesně v 8, jak to určil soud.